Vesmír. Chceme pochopit jeho vznik, vývoj a zákony, kterými se řídí. Podílíme se na stavbě mnoha unikátních družicových přístrojů a naše práce hraje významnou roli například v misi ke Slunci nebo k ledovým měsícům Jupitera. Vyvíjíme špičkové optomechanické systémy a svou pozornost také zaměřujeme na ionosférické jevy nad bouřkovými oblastmi i na problematiku kosmického záření. Výsledky naší práce podporují inovační technologický průmysl a tím zvyšují potenciál České republiky ve výzkumu a využití kosmu. Akademie věd České republiky, špičkový výzkum ve veřejném zájmu.